taky ty důležitý věci, myslím si, člověku dojdou možná spíš až po tom, co z té školy vyjde, zjišťuje, v čem nemá úplně přehled. Pro mě to byla třeba finanční gramotnost. Základy mediální gramotnosti a takové ty kompetence, ty schopnosti, jak se umět prodat, umět o sobě říct něco hezkýho, co nám jde, ale umět se samozřejmě nějak objektivně zkritizovat. Mám pocit, že teďka do toho školství se to hledá, tu cestu. Vidíme mnohem víc nějakých slovních hodnocení, takže já si myslím, že je to snad pomalu na dobré cestě, ale záleží úplně na každém. Myslím si, že den pro školu přináší a může, má potenciál přinést do té hodiny přesah z praxe.